Čus, já jsem Šubrýka a dneska tady je další videjko ze Stoneblocku Smaky. Čus. A dneska tady toho máme ho opravdu hodně, co budeme dělat. Opravdu nevíme, co dělat dřív, takže na začátek Maky. Měli bychom říct, že ty jsi teďko mě vlastně řekla mě. Vyrostla nám kráva, dáme v dálce. Vyrostla nám kráva. A můžeme to rovnou spojit s někým, s nějakou jinou? S kým bychom to měli spojit? S tou, s který je. S tou lávovou jsme chtěli, nebo že s tou lávovou můžeme. Lávovou a... A ten si... Kde? Tady je. Tady. Tady a vydáš lávovou? Počkej, kde je? Tady je lávová. Někam jí šopni. A tak, prosím. A... Prosím. Jo? Jo? To je... Ne. Ne, jo? Jo? Je to ona. Jo, má to divný název. Liquefaced coal. Přesně to, co jsme chtěli, tak se nám teďko narodilo, paráda. A zároveň bychom teda mohli udělat i... Z... Ne, to vlastně teďko nemůžeme, protože ona teďko to... Nemůžeš, musíš chvilku je nechat odpočinout. Ale mám zase nový slepice. Prej, nechat je odpočinout. Okej, okay. Dobrý. Maky nám tady ještě ukáže nový slepice, protože Maky zase jí dělá na slepicích. Jo, a musíme pak někdy vytvořit tyhle ty růsty, aby jsme je měli kam dát. Takže jo. Počkej, až najdu tu novou, jo? Jak ty růsty, to jsme měli v plánu Maky dneska. Jaha. Když tak potom, no, uvidíme podle toho, jak budeme stíhat. Jedna je ta snowballová, je tady dole, ta už se množí. Jo. Pak máš novou, jo, to je vlastně všechno. A všechny se mi množí vlastně. Jo, máš, ježiš, má tady Maky opravdu celkem rodinku, takže jo. Je to zajímavý, ale celkem dost mě děsí tady ta zeď. Jaká zeď? Jo, no. To jsem tam teďka udělala. Je, utíká teď. A chvilku. Maky šla na lov. No, ano. My jsme, ale ještě, než se do toho vrhnem, než vám řeknu přímo věc novou, co teďka budeme s Maky dělat, určitě hoďte like lidi. Pokud jste neviděli minulý díl, půjde se k Maky na kanál, a když tady bude třeba 800 lajků, jako vždycky, bude to vážně paráda a jdeme se do toho pořádně vrhnout. Dneska to máme fakt hodně, jak jsem říkal. Začali jsme tím, že jsme vám ukázali tyhle ty dvě novinky a další novinkou je teda to, že budeme teda dělat s Maky ty růsty. Aha, už tvořím. Maky už teda tvoří ty růsty. 11. Máš 11? Mám jich 11, ale potřebuju dřevo. No tak, jestli chceš plenky? Jo. Tady máš. Nej se ti rovnou vyhodil. No a potom se budeme ještě dneska trošičku už věnovat novýmu modu, aby jsme nedělali furt jedno a to samý. A budeme se trošičku věnovat tady tomu Draconic Evolution modu, trošku jsem se na něj koukal. Malinko, fakt mám malinko. Mám jenom 3, ale aspoň něco. Dobře, aspoň něco. Aspoň něco. Tak se tam nějak naházej do toho ty slepice, ať nám hezky snášejí všechny ty věci, že jo. Ten Draconic Evolution mod je v podstatě, jak to říct, docela dost... Pro mě zatím nepochopitelný a těžký mod, ale v podstatě tady ten mod nám dá na začátek, co jsem teda tak viděl, dá nám tady nový díry, dá nám tady nový věci, kterýma můžeme kopat, které budou daleko, ale daleko lepší než třeba diamantové věci. Bude to opravdu super. A potom tam jsou nějaký různý další věci, nějaký energický věci, fakt jako jsem se na to ještě nějak detailně nic nekoukal, ale základem je to, aby jsme si vycraftili tady tu nějakou informativní tabulku, v podstatě ve který budeme mít jako víc informací o tom modu, takže tím vlastně začneme. Informativní tabulku? Jo. Máme takovou tabulku, Maky. Yeah. Tady jmenuje se to Knafledge. Nevím, jak to přečíst. Dobře. Je to fakt divný. Nicméně tím začneme. Potřebujeme Draconium Dust, který toho máme tady celkem dost. A potřebujeme asi normální stone, předpokládám? Nebo... To ti hele neřeknu. Já tady na to koukám, ale zjímám, že tady jenom samý chiseled stone. Budu předpokládat, že tam bude jenom jako normální. Prosím. A tam nepotřebujeme chiseled stone. To jako doufám, že ne. Takže já si rychle vezmu... tady odsuď. Vezmeme si kolik stoneů. Jak si můžu z toho vyndávat stone, Maky? Middlezouš? Ne. Levým tlačítkem, jednou, a když se shiftem, tak máš stack. Jo, a vrátíš ho zase pravým. Jasně, tak já si vezmu 8 a vezmu si tady jeden ten Draconium Dust. Dobře. Jen přemýšlím, co místo toho tam dám, třeba gold, tam hodím jeden. Tak, šup, dobrý. Tak z toho si vycraftíme tu tabulku. Chceš taky jednu? Mohla by být, byla by to fajn, kdyby... Já už jí mám, tak já ti rovnou hodím na... Best. A jak se to dělalo? Já se kouknu. Normálně jsem to udělal, že jeden Draconium Dust a potom jsem dal kolem dokola 8 těch stoneů. Kde jsem si vzal 9, boha debil. Dobrý, šup, mám ho, nice. Je, a jeden ten stone dám teda
sem. Dobrý, mám to tam. Tak, máme teda tu tabulku. Vůbec totálně nevím. O! OK. To mi to teda hodilo něco přes celou obrazovku. A jo. One more error, tady mám nějaký errory, ty kráso, vypadá to zajímavě, už na začátek, když tady máme ty errory. No, a jak tady koukám, tak tady máme spoustu věcí na vycraftění, dokonce tady budu mít i nějaký, koukám, i spavnery si moc dělat. Ale je to možný, ale tak máš tady tu map trapku zase. Je to tady, no právě, to hodně, je to fakt hodně. No dobrý, ale budeme se asi na začátek teda řídit asi tím questbookem, nebudeme asi koukat do tohohle. Můžeme si samozřejmě vzít reward. O, oh, party pickaxe, maky! A to je? No to, co máš ty. Jo. Ten lepší pickaxe, který, když klikneš, tak hned něco zničíš. Já tam mám asi už tři. Cože? Já ho nepoužívám, jako, jo. Ty jsi jako se mnou nepodělila. Hrozný. Teďka jsem dostala dva za raz, na, jakoby za sebou. Chápu. Můžeme si klimnout rovnou tady ten draconic core, který v podstatě máme taky. Já jenom tady tohoto bych mohl sníst. A vyhodím to. Tak, draconic core, ten taky máme, ten si můžeme jen takhle claimnout, takže si můžeš zase maky vzít nějakou další jinou random věc. Tady další random, mám třikrát hopper. To se hodí, ne? Jo. Počkej, jdu to vzít, já mám... Co máš? Void or, jo, to už mám, kolektor. Kolektor? Mm. Vůbec to ani nevím, co to je. Já ti opak ukážu, já ho mám už v časce jednou. Dobře. No a co jsem se tak koukal, že na začátek tohohle modu bychom si prej měli vycraftit nějakou čestku. Ale tu už teda máme, což je teda super. Tu máme tady Draconium chest. Jo, tu jsem dostala úplně na začátku. Právě, což je super, že ji máme. Já bych teda mohl něco hodit třeba sem, aby se mi teda uvolnilo něco v inventáři, tak watermill tady hodím do tohohle. Tuhle tu čestku bychom si teda asi někam měli dát, uvidíme, co teda s ní potom dál budeme dělat, já nevím, kam ji položíme. Tak zatím třeba sem. A to je takováhle obří čestka. Myslím si, že určitě s touhletou čestkou, jak tady vidíte dole různé věci, tak tady můžeme v té čestce dokonce i craftit, což je paráda. Ale zároveň tady toho bude asi hodně. Co dělat, jako? Můžeme vybírat i barvu té česky, cože? Je to možný? Jo, fakt? Jo, z ní můžeme vybírat. Ale to jsem dostala. Ale, růžová česka máme. Co tu je? Jaká technologie, ježišmarja? To jakoby do toho sbíráš tu energii. Jo. No, začíná to být docela komplikovaný. No, tady tohle je teda takováhle česka, si můžeš teda nakustomizovat, jakou chceš barvu tomu a je fakt obří. Ale myslím si, že se bude určitě potom napojovat na nějaký zase přístroje, no však to znáte, no. Dobrý, tohle bychom teda na začátek měli a dál bychom si měli prej vycraftit zajímavý... Už tam sbírám energii. Oh, zajímavý. Ale už počkej, ten generátor taky budeme potřebovat maky potom. Jo? Jo? Já už někde nějaký mám. Zrovna tenhle ten je právě z toho modu Draconic jo, Evolution. Ten už někde myslím, že mám. Tak to je super. Ale to, právě to bychom možná potom mohli napojit na tu čestku možná. Já jsem to napojila na lávu. Ale bere to hodně, hodně energie, takže to zkusím i naplnit a pak ji třeba použijem. Dobře. No, nevadí. Dobrý, takhle, tak si teď si můžeme vycraftit armor, který nám tady doporučujou. Tady v tom návodu. A... Což je tady ten Wyvern Helm, se to jmenuje ten quest. Máme si udělat celý Wyvernovej armor, což je prej docela dost silný gear, ještě daleko víc silnější, než je třeba právě ten diamantovej. Ale... Vážně si dal růžovou barvu. No, můžeš tomu dát, co chceš. Jenom celkem bude možná problém, jak to vycraftit. Koukám, že Draconium ingot potřebujeme. To se dělá z toho Draconium dustu, v podstatě stačí, když toho jenom přepálíme. A wait for it, takhle Erko, ještě jedno Erko, tak. A tady teda nevím, jak se dělá ten Wyvern Core třeba, to potřebujeme, koukám ještě, my potřebujeme diamantovou helmu maky. Počkej, pár diamantů tady je, ne, je ale, hele, přímo pět. Aha, no a my potřebujeme jakoby na celý gír ty diamanty asi. Helmu ti udělám, víc už ne. To musíš počkat až do dalšího dílu. Wyvern, ajajaj, a my potřebujeme Wyvern Core. A na to potřebujeme Nether Staru. Což teda vůbec, abych se přiznal, nevím, jak udělat. Tak jsme trošku v hajzlu zase, ano. Proč ty mody jsou tak složitý, lidi? To fakt totálně nechápu. Nevím, ale mám novou slepici. Dobře, super. A mám glowstone.
Slepici. Koukám, že tady dokonce můžeme udělat i nějaký portál, jmenuje se to Porter. Advanced dislocator stores up to location and uses the past as fuel to teleport between. My můžeme si udělat malý portál takovej, ale... tady můžeš mít... Hele, Vendo, já ti dělám diamantovou slepici. Takže do příštího dílu určitě budeš mít už diamanty. Super. Lidi, řekněte mi sakra, co je tohleto? Tady vidíte, jak se ten porter, nebo něco takový, jak se to evidentně kraftí, ale já totálně nechápu, jak se to kraftí. Dělá se to v nějakým fusion craftingu. Fusion crafting core, jo. Což bychom si teoreticky mohli vykraftit, máme na to jako věci, jo. Jenom totálně nechápu, k čemu to jako je. Boha. Tady máme mob grinder, to je jako co zase? Počkej, ťukni na to. Mob grinder will instantly kill all mobs in 7x7 area in front of it. Jasně, takže to je v podstatě věc, kterou můžeme hodit k nějaký tý, k nějaký mob trapce, která za nás bude zabíjet všechny zvířata, nebo moby. To je docela dobrý, jako 7x7 jakoby bloků kolem toho. Což je dobrý. Jo, to určitě. Pro tady nějaký Dyson Sphere. The energy core is a multi-block with 8 tiers, each holding... Cože? Information telephone... No. Information tablet nám moc jako v tom nepomohl, takže ten asi, toho bych se asi... na to bych nekoukal. Potom tady... Jo, tady koukám, že už máme nějaký ten basic fusion crafting injector. Máme diamantovou slepici. Super. Tohle to teda evidentně asi budeme možná potřebovat, protože, jasně, vidím to tady, tohle v tomto budeme asi evidentně kraftit. Tohle budeme určitě rozhodně potřebovat. Takže bychom si teoreticky mohli vykraftit tohleto. Vezmeme teda ty 4 diamanty, co tady teda... Ale už nic dělat nemůžu. Vezmeme ty 4 diamanty, co tady Maki pro nás schovala. Potřebujeme potom, jo, máme lapis? No... Máme ho málo. A my máme, počkej, možná lapis bychom mohli mít z těch slepic, ne? Jo, počkej, 17. Tak mi ho hoď. Hoď mi je. Běž blíž k tomu. Klasický bug, že prostě, víte co, že to hodíte a on se zastaví o tamto. Bože, okej, udělám z toho teda bloky. Přesně 4 bloky, který přesně 4 bloky potřebujeme, paráda. A vezmeme si ten drakonik. Ale ta diamantová slepice vypadá strašně úžasně. Ježíš, až tak? Jo. To je prostě diamantový ore. Jakoby ten diamantový blok, ore? No, myslím, jakoby ten blok. Diamantový. Jo, počkej, já jsem tohoto měl dát sem, že jo? A tohoto sem, ano, a máme Fusion Crafting Core. Paráda. Což třeba vůbec jako totálně nevím, k čemu jako je, jo. Maki, vypadá to takhle, čuž na to. Počkej, hned tam, už tam utíkám. Nemůžu položit? Hle, v tomhle tom budeme kraftit. Teda ještě jako nej to celý hotový, ale budeme v tom určitě kraftit. Potřebujeme ještě Basic Fusion Crafting Inject, což se dělá ze dvou diamantů. Potřebujeme, aby ta slepice snesla diamant. Cože? Potřebuje, aby slepice snesla diamant. To já jako ti neudělám na povel. Tak jí dej do toho, dej jí do... No ty víš do čeho. Jo, a urychlí mi tím. Jo. Dobře, už jí tam mám. A urychlí, to by to bylo celkem fajn. A potřebujeme ještě proto... Jo. Stone, block of iron, ten máme. A draconium core zase. Takže stone si vezmu. Raz, počkej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, OK. A jeden ten draconium core. A ty dva diamanty. A já block of iron mám u sebe. Paráda. Tak co, už to snesla? Ne. Vybere 5%, ono to trvá u nich strašně dlouho, než něco snesou. Jej. Pomalá slepice. Ale houby. No, nevadí. OK lidi, tak my mu dáme chviličku, počkáme, než nám teda slepice snese diamant a hned jsme zpátky. Vendo, už máš diamant. Super. Beru. Zkusím ti to zase hodit přesto. Jo, dobrý. Super. Spadlo to ke mně, je to dobrý. Co dáme pryč, co dáme... Wait, udělám to jednoduše, já tady hodím nějaký věci do tohohle, protože tady třeba něco vůbec nepotřebuji. Vůbec třeba nevím, flux block taky totálně nechápu, k čemu je, dáme ho třeba sem.
Vezmu si ten diamant a ještě si vezmu druhý diamant, který potřebujem. A jdem to teda vycraftit. Takže potřebujeme block of iron sem. Ten stone dáme takhle, takhle a ten draconium ore. Paráda! Nebo core. Dobře, takže vůbec ale teďku nevím, jak to dát do sebe, Maki. Tohle to asi dáme pryč. To vezmeme. Kde máme tu ten questbook? Dobře, můžeme si asi sebrat samozřejmě random reward. Získal jsem dvakrát drop of evil. To je sakra jako co zase? S tím ti asi neporadím. No, nedivím se, hodím to tak hezky do čestky. Potom můžeme samozřejmě udělat další jako lepší crafting injektor zase, koukám. Ale to už bude zase složitější. Ježiš, a to z té potřebujeme tamto. Tej, tuhle tu věcičku, co jsme teďko vycraftili. No to je jedno. Hele, okej. Vendo, pak mi to budeš vysvětlovat potom. Já sám Maki nevím. To je asi největší problém, že jako oba dva jsme úplně mimo, jo, z toho, že... Jenže já nevím, jako proč je to takhle nakřivo, jo, do toho třeba ani vlez nemůžeš, jo. Proč to takhle blbne? Já nevím. Nebo ne, že blbne. Nebo takhle to mám dát? Jo, takhle, hele. Hustý. Nebo... To takhle fungovat nemá? Já nevím. Nebo takhle to má být? Ne, podle mě to má být na tom. Já právě nevím. Počkej, ale ono to potřebuje energii. No potřebuje to energii určitě, no. Tak to dej zpátky na to takový to, jak se to točilo. Jak se to točilo, jo, chceš. Dobře, točí se to. Dobře, to mi dej. Jako, lidi trošku jsem z toho mimo. Je. Ty jsi to sebrala. Jak to tam zpátky dám? Normálně na to, jo. Tak ne. To byla jako první možnost, jo, ale... Chápu. To potřebuje tu energii nějak dovnitř. Mám takovej dojem lidi, že se asi bude muset na ten mod podívat trošičku, budu muset jako podívat nějak podrobnějc. Jako ne, fakt nevím. Jako například to, že bych se na to musel kouknout někde na YouTube nebo nevím. Tady ten mod vidím, abych se přiznal, poprvé v životě v tomto modpacku. Takže vůbec jako totálně nevím, k čemu to je a takhle. Ale nevadí. Vypadá to zatím trošičku jako... Komplikovaně, ale museli jsme s tím nějak začít, že jo? Komplikovaně, všechno vypadá i poslední dobou komplikovaně, ale nevadí. Dobrý, tady si seberu random reward, tohle si seberu jako random reward, tohle si seberu jako random reward. A prostě počkáme do dalšího dílu. Asi s tímhletím modem počkáme, no. Mezitím ještě bychom ale mohli tady samozřejmě rozmnožit krávy. Rozmnožit kravičky. Co v podstatě teďko potřebujeme na ty krávy? My potřebujeme buď tu molten clay, ne, my potřebujeme nějakou, ne jo, počkej, seared stone a molten clay můžeme dát dohromady, takže molten clay a seared stone je tady, tak pojďte holky do sebe. Ne, máme seared stone, tak sprno. Nevadí, tak do příštího dílu. Se nám to nepodařilo. Maki dodej už, jak to tam položila, tak a točí se to na té straně. Nevím. Vypadá to fakt zajímavé lidi. Myslím si, že dneska to tady asi můžeme ukončit. Máme takovýhle menší základy do Draconic Evolution. Vůbec musíme se na to nějak ještě kouknout na YouTube, takže... doufejme, že se to naučíme do příště. A doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a jo. Příští díl bude u Maki. Tak jo, mějte se, čus! Čus!